Čau lidi, já jsem Gen a vítejte u mého dalšího videa. Dnes tady mám nějaké starší hry, které jsem si řekl, že si po delší době zahraju, a tak jsem si řekl, že vám ukážu, jaké hry mám a tak. Takže se podíváme na ty obaly a mám tady vlastně, začneme PS2 hrami. Nejsou to jakoby všechny hry, co mám, ale řekl jsem si, že jestli se tohle video bude líbit, tak udělám třeba druhé, takže tady máme Tekken 5 na PlayStation 2. Takže prohlédneme si ty obaly a tak a zavzpomínáme. Ano, tady je manuál a disk. Takže jsem se rozhodl, že si zase oživím retro hry trošku. Pak tady ano, klasika God of War. To už je prostě, to je jedna z velkých klasik herních už v dnešní době. Tady mám platinum verzi na PlayStation 2. Tady opět ano, disk. To si zase někdy musím zopakovat. Potom tady máme ano, Final Fantasy 12, takže 12. To jsem, tuhle hru jsem jako nedohrál, tu, dostal jsem se hodně daleko, ale nikdy se mi nepodařilo dohrát, takže možná si to jako zkusím dokončit, ještě jsem zjistil, že mám na memory kartě pořád ten save, takže můžu dokončit tu hru, sice už vůbec nevím, jak se to hraje, ale tak, že bych to po letech konečně dokončil a dohrál. Dále tady máme, ano, já jakožto fanoušek Hideo Kojimy, takže samozřejmě Zone of the Enders. To je The Second Runner, takže druhý díl. Ten se mi líbí teda víc než jednička. Takže tady máme, ano. Zone of the Enders. To je paráda, prostě ty krabičky a ty hry na PS2. Ale ještě víc se mi líbí hry na PlayStation 1, ale těch nemám za stolik, ale plánuju rozšířit svou sbírku. Tady máme Music 3000. Tak. Takže paráda. Ano. Resident Evil Code Veronica. Veronica X. Tohle je jakože, tohle je dobrý díl Resident Evilu. Ten se mi hodně líbil. Povedená, povedená věc. Pokud jste nehráli, tak jako doporučuju. Tady další bojovka. Soul Calibur. Dvě, Soul Calibur 2. Já jsem vlastně hrál i na svém YouTube kanálu, jste mohli vidět, že já mám tuhle sérii rád, protože jsem hrál Soul Blade. Ale to jsem hrál jako pouze jako emulátor. Takže tady je Soul Calibur 2. Taky parádní záležitost. A poslední z PlayStation 2 her, které tady mám, mám jich víc, ale pro tohle video je to zatím poslední, tak tady máme Jak and Daxter. Ano, opravdu, je to originál na PS2, tak jak to tehdy vyšlo. Tady dokonce k tomu byla i taková mapka, to je úplně paráda. Jak and Daxter. Tak a teďka se přesuneme na PlayStation 1 hry, takže tady mám 40 Wings. Těch her na PlayStation 1 bohužel moc nemám, jakože těch originálek, ale plánuju rozšířit teda svou sbírku. Takže uvidíme, třeba natočím v budoucnu další video. Takže tady máme Crash Bandicoot 2,
Cortex Strikes Back. Tohle je možná jedna z nejlepších her na PlayStation 1, takže tu mám. Takže aspoň, že tak. Prostě tohle je tam ty Jewel Casey, to je nádhera. Crash Bandicoot 2. Potom ano, opět Music. Music 2000 tentokrát. Zjistil jsem na memory kartě, že mám složenou i písničku, takže jsem si ji nedávno poslechl a jako je to super, akorát trošku ty loadingy, trošku to tam trvá, když člověk chce něco složit, tak je to takové pomalejší, než se všechno načte a tak. To prostě už starší hra, no. Music 2000. Poslední, co tady mám z PS1 her, je Final Fantasy 8, což je moje nejoblíbenější Final Fantasy hra. Tu já mám opravdu nejradši a teď ano, já vím, že někdo teda řekne, že Final Fantasy 7, jako, ale já jsem prostě, tohle byla moje první Final Fantasy hra. Takže mně se prostě nejvíc líbí osmička. Tady to má dokonce 4 disky. Takže tady máme to 4disková hra. Takže tohle byl můj úvod do světa Final Fantasy. Takže doufám, že se vám moje video líbilo. A určitě, jestli se vám líbilo, tak natočím druhou část, protože ještě mám nějaké další hry. Takže mi napište třeba do komentáře, jestli se vám tohle líbí a můžeme udělat part 2. Takže já jsem Gen, mějte se a uvidíme se zase příště. Čau.